Říká se, že každý je strůjcem svého štěstí. Já osobně si myslím, že to též platí i o zdraví. Na žádného doktora bych se nespoléhal, je to naprosto zbytečné. Ostatně já každou chorobu řeším normálně černou kávou a aspirínem. To stačí, vždycky to zabralo, není žádný problém, no. A proč by měli mít doktoři informace o mém zdraví, v jakémsi počítači, bez tak je tam ani nemusí najít. Vždyť já přece nejlíp vím, když jsem měl v dětství spalničky, neštovice, černý... To roztrhne. Černý kašel. Naprosto zbytečný IT, tak my to plánujeme. Tak to musí být. To je naše budoucnost. Stopněte to.